Ľudánku tady ne! Je tu legendárna trilógia filmových komédií o svojráznej pražskej rodinke Homolkovcov. Prašu, yes, yes. Hodem prič! Co prosím? Hele, máš už do tých úplně, ale plav! Proma, ty tohle nemá, vůbec obnovy! Syčáci, teda tohle říkám smysl pro Já tě naučím. Ekce Homo Homolka. V sobotu o 20:40 na Dvojke.